Pauli, lidé, dnešní videa. Dneska si ještě natočíme. Mám ještě na programu ještě dvě videa. To první bude harmonika, pak to druhý bude píšťalka. Jako první si zahrneme na harmoniku. Bude to jakože písičkou, jakože skákal pes přes oves, to znáte. Ale nebudete to vědět, jakože tak to zpívám. Já jsem říkám, že chvilku trénoval. Zase to šlo. Tak mě napadlo, že bych to ještě udělal dvě videa. Tak, takže můžu být asi na to, že já nevím, pokud se to rozhodne. Takže, 3, 2, 1. Takže tohle byl první, teďka do druhý, takže pokud se vám tohle líbilo, dejte zase to, první super, dvojku, nic moc a fuj, trojku. Napište tam jakože první, mezera, první harmonika, ale bude napište harmonika nebo píšťalka. Teďka jdeme na moji píšťalku a moji bouchačku, takže. Video. A ještě jedna věc, lidi, mě napadlo, že by jsem sebe jakože vytvořil svůj vlastní merch, mikiny, trička. Nevím, pokud i budu mít náramky, nebo to šiltovky, uvidím ještě, co mě napadne, ale prostě mě napadlo udělat trička, mikiny. Jo, takže prosím, takže dejte u tohle videa 15 lajků, zase komentáře, takže píšťalka, nebo harmonika. Takže napište harmonika jednička. Píšťalka trojka. Prostě vaše názory, jak se vám tohle bude líbit. Takže čau!